Zkusím zopakovat ten skok z minulého videa, z budovy na budovu. Ups, tak to trochu nevyšlo. Tak znova, na to teď trefím na ten rentl. No, tak mi to tak úplně snadný, jak to vypadalo. Tím, že to na poprvé vyšlo, no tak to vypadalo jako brnkačka. Thank you.
at this one personally that long. I got the dog. I got it at the humane zoo. You know, once you have a kid, everything changes. We found a target. We're on it. Are you playing with me? Find the dog, now! You got a target? Sending the matones. Should I call an ambulance? What? Oh! What? Ho! Oh. Huh? No! Oh, no!
No, teda, jak jsem tam předtím zastavil na té střeše, to nevím. To teda hustý. This is my lucky day. Ha, ha. You're set. You're not allowed to be here. Please leave. No, ten výzkumný bod máme. Takže, zrychlit helikoptéru. Jak ten vrtulníček je vlastně pomalej teď.
Je hodně pomalej, řekním, že nedožene ani auto, ani nic, prostě. No a teď? Wow, to je hustý. O, tak to je paráda. Co ožíčka, jak vypadá u něj ta rychlost. Send out the sicarios to deal with this problem. We've got word of a traitor. You know what to do. Thank you.
you are ugly. Rychlost funguje. Tady v pustině nebylo těžké najít hekera. Byl jedinej člověk, se dokonil jako to. Přijel se autem a šup. Pché, bronzová dvě. No a co? Na schvál příště videa.